kolega, který mě poznal, tak mě pozdravil zatroubením. Jedním z hlavních problémů tohoto nádraží je nemožnost bezbariérového přístupu na peron, který je uprostřed pro oba směry. Peron je sice opatřen podchody se dvěma schodišti, ale v podchodu prokázali samozvaní sprejeři značný talent, neboť jejich výtvory mají alespoň z části hlavu a patu. Jsou v průměru celkem pohledné. Jiným, co si chybí. Veřejná objednávka, kompozice a téma. Jsou ale lepší než ty sprejerské výtvory, které jsou v obci Čebín na garážích vedle dětského hřiště. Určitě však nebyli asi těmi, co okrášili fasádu čebínské vodárny u Chučic u potoka Kuřimka, neboť tamní sprejerská díra mají nejen hlavu a patu, ale i motivy se neminuly s významem tohoto zařízení. Je to ovšem proto, že zde byl realizován záměr čebínské radnice, aby zdejší vodárna zapadla do zdejší malebné přírody u turistické a cyklistické trasy z Kuřimy do Veverské Bytýšky, vedoucí po stopě zrušené železnice. Kdežto zdejší nádražní témata a železniční motivy ve zdejší situací čebínského nádražního podchodu toto souznění s významem obce Čebín nebo s železniční tématikou se poněkud míjí. A co více, z jedné ze sprejerských maleb se nabízí do jisté míry i urážky pro turisty z města Brna, kterých zde hlavně o víkendech chodí poměrně dost a které jsou na jedné stěně zdejšího podchodu. Turisté zde vystupují z vlaků pro další chůzi na Malhostovickou pecku, do Skaličky nebo na Čebínku nad bývalou Vápenkou, kde se zdejší rozhledny veřejně přístupného a turisticky atraktivního telekomunikačního vykrývače je nádherný výhled do velmi širokého okolí. Dovolím si nyní trochu odbočit obrazem od tématu čebínského nádraží na obrazovou pohlednici z čebínské rozhledny na vrcholu kopce Čebínka, přičemž i turistika je dost pádným přívažkem k problematice cestování z čebínského nádraží. Na Čebínku a zdejší rozhlednu totiž rozhodně nechodí místní obyvatelstvo, a když, tak jen jednotlivci. Ale především mnoho turistů, kteří z části jezdí vlaky z Brna a tak používají i čebínské nádraží. Tím de facto zvyšují frekvenci veřejnosti, užívající zdejší nádraží v Čebíně. Takže ty je třeba připočítat k těm, co zde ve spádovém regionu obcí, které jsou z rozhledny vidět, bydlí. A těch je, co zde bydlí, téměř 7 000. Ale komentářem sklouzneme zpět k tématu čebínského nádraží. Uvažuji na základě znalosti současné petice mikroregionu Čebínka, ale i mojí odborné kvalifikace pro výpravčí a dispečery drážního úřadu. V Kuřimi nebo v Tišnově jsou úrovňové přechody přes vedlejší koleje, kde se jezdí 40, a ještě jsou pod dozorem výpravčího stanice, ale v Čebíně na hlavní traťové koleji se 100-kilometrovou rychlostí, přičemž nikdo na zastávce není, to nebude tak jednoduché. A ten drážní zaměstnanec, co tu nedávno byl, zde zanechal po sobě moped kategorie veterán a v klidu odešel. Podle pavučin zde již nebyl dlouho. Spíše je možné uvažovat, a k tomu by měla směřovat iniciativa samospráv dotčených obcí mikroregionu Čebínka, k zřízení výtahu na nástupiště jako v současnosti nejpoužitelnějšího technického řešení. A to ještě v předstihu před případnou realizací oprav nádražní budovy. V Kuřimi zřízení výtahu na nástupiště bylo navázáno na prodloužení podchodu pod nádražím, což v Čebíně není třeba řešit. Ale jejich zřízení se uskutečnilo 2 roky před generálkou hlavní nádražní budovy. Nelze se ovšem domnívat, že by se trvale obnovoval úrovňový přechod
přes koleje v místě původního, protože na trati probíhá další postupná rekonstrukce k navýšení rychlosti ze 100 na 120 km, čímž se ještě prodlouží zábrzná vzdálenost vlaků. V minulém roce již tato komplexní rekonstrukce pro zvýšení traťové rychlosti proběhla v úseku tratě z Králova pole do Kuřimi a na nádraží v Kuřimi, kde mohou skutečně rychlíky jet 120 km rychlostí, jak je to značeno novým rychlostníkem na sloupu zdejšího trakčního vedení. A pendolina s nakláněcími vagonovými skříněmi i 160 km. A tak se z vlaky jezdí, nejen když svítí slunce, nýbrž i za tmy, mlhy a špatné viditelnosti. Zde v Kuřimi se však rekonstruovalo nejen kolejiště, ale i nádražní budova. O jejímž plánu již před 2 roky hovořil ředitel brněnského oblastního odboru Českých drah. Ale zpět k problematice Čebína. Takže se v Čebíně na nádraží nabízí podobné řešení, kterými je postavení výtahů, jako byly postaveny před 2 roky v Kuřimi. V Kuřimi její zřízení bylo navázáno na prodloužení podchodu pod nádražím, což v Čebíně nebude. Takže by to mělo být levnější a jednodušší. V Kuřimi se výtahy stavěly 2 roky před rekonstrukcí nádražní budovy. Starosta Kuřimi magistr inženýr Drago Sukalovský při kolaudaci výtahu uvedl, že výtahy na nástupiště stály 2 miliony, neboť byly spojeny s úpravami 2. schodiště a zřízení výtahu. Na 1. nástupiště, kde kolaudace probíhala, se zaslepovat 2. schodiště nemuselo, takže to bylo o něco levnější. Což se také jeví na ploše přiléhající k nádražní budově i v případě Čebína. Vtipné a nejen pro zasmání tehdy bylo, že po skončení projevu hejtmana Jihomoravského kraje doktora Michala Haška a jeho slavnostním uvedením do provozu zdejšího výtahu, již v předstihu ho uvedli do provozu 2 turistické seniorky. No, přátelé, tak to je za 10 hejtmanských projevů. Já jenom dokončím, že vám se do toho nového roku. Které s ním náhodou z podchodu na horní nástupiště přijeli. Tím ovšem potvrdili, že turistika Brňáků zde na této trati kvete. Pro provoz cestujících v Čebíně, a tedy i organizační vedení mikroregionu Čebínka, může být z našeho redakčního pohledu fakt, že v Kuřimi zřízení výtahů bylo s 2letým předstihem rekonstrukce kuřimské nádražní budovy, takže se nemusí zřízení nástupištních výtahů nijak vázat na stav nádražní budovy v Čebíně. Kuřimská budova byla dokončena v době, kdy už byly výtahy 2 roky v provozu. V současnosti již necelého 0,5 roku úplně dokončena nádražní budova v Kuřimi, včetně pracoviště výpravčího, kam jsme ovšem nemohli z pochopitelných důvodů nahlédnout. S tím, že při naší dokumentaci veřejných prostor tohoto nádraží jsme byli sledováni systémem kamer a byli jsme si toho i vědomi a v podstatě ho i schvalujeme, neboť v podstatě chrání bezpečnost cestujících, řídících se českými zákony. A díky našemu reportážnímu objektivu můžete i vy doma v klidu v teple posoudit, že oprava této nádražní budovy byla udělána dobře a kvalitně. Ze situace v Kuřimi však lze odvodit i argumentaci pro Čebín, že zřízení výtahu na nádraží v Čebíně, co by terminálu pro 7 obcí a čilý turistický ruch u nádraží z větvících se turistických tras, nemusí být nějak vázáno na případnou rekonstrukci nádražní budovy, protože podchod ani stavebně není s provozem budovy nijak navázán. Díky tomu se domníváme, že iniciativa mikroregionu Čebínka by měla být vedena především tímto směrem, nejen na pouhé obnovení přechodu přes 2. traťovou kolej, který zde nemůže být v dohledné době střežen odpovědnou osobou dráhy, jako je to u přechodu v Tišnově nebo v Kuřimi, kde dozoruje úrovňové přechody výpravčí.
Další, byť z části jinou investiční akcí, ale spojenou s problematikou budovy a zdejšího provozu osob, je skutečnost, že v dezolátním stavu u Čebínského nádraží je zdejší komunikace před nádražím, kde za nepříznivého mokrého počasí autobusy musí skutečně se velmi pomalu sunout, aby lidem čekajícím na nástupišti voda stříkající z kaluže u chodníku nepostříkala při nejmenší nohavice vodou ze zdejších louží, která se zdržuje ve vymačkané komunikační stopě stále stejně přijíždějících kol těžkých autobusů. Je to další důvod k provedení rekonstrukce tohoto malého dopravního terminálu obsluhující aglomeraci Čebinského regionu, protože chodník ze zámkové dlažby na zastávkovém nástupišti pro autobusy IDS to podle nás určitě nezachrání. A provoz autobusů IDS je zde značný, protože jedou téměř ke každému vlaku, které jezdí po hodině, ale v dopravních špičkách ráno a odpoledne také po 15 až 20 minutách. A zdejší autobusové linky IDS jedou nejen do Čebína, kde zastavují u zdejšího kostela svatého Jiří na pěkně opravené návsi se zastávkovým přístřežkem, ale mohou odtud jezdit i autobusy do Sentic, tedy na druhou stranu od nádraží. Jde zde v Čebíně o frekvenci z oblasti několika obcí s přibližně 7000 obyvateli plus turisty, většinou z Brna. Dojíždění auty do Brna v podstatě bylo obyvatelům Čebína, Drásova, Skaličky, Všechovic, Malhostovic, Nuzířova a Sentic v nedávné minulosti samosprávou města Brna znemožněno díky na konci minulého roku a začátkem tohoto zavedením tamního rezidenčního stání v takzvaných modrých zónách. V podstatě tak byli přinuceni přesedat z aut do vlaků, neboť i přímé autobusy do Brna již dříve byly zrušeny zavedením systému IDS Cordis Jihomoravského kraje. O to je zde řešení současného stavu v Čebíně naléhavější.